Dobrý den, ahoj. Dneska vás zdravím s tématem biznisové a vzdělávací společenské akce. Jak jsem k tomuto tématu přišel? Úplně jednoduše, tenhle týden jsem navštívil každý týden jednu takovou akci. Zjistil jsem, že není to úplně jednoduché energeticky zvládat tolik akcí v jednom týdnu, když ještě do toho máte pracovat a mít schůzky, ale proč na to akce vůbec chodit? Samozřejmě nejdůležitější je to, že se dozvíte nové informace, které pak můžete použít ať už ve svém oboru, ve své profesi nebo i v běžném životě. Druhá věc je, že potkáte zajímavé lidi. No a ta třetí věc je, že z toho může samozřejmě vypadnout nějaký ten biznis. Když se teda podíváme, které akce jsem tenhle týden navštívil, tak v pondělí se konal velký MM summit, který pořádal holding MM Reality a Finance, kde chtěli představit revoluční novinku, která měla změnit svět realita financí. Narovnou představili opravdu pěknou aplikaci, která zjednodušuje propojení mezi realitákem a finančníkem v rámci jejich spolupráce. Ta aplikace byla pěkně propracovaná, ukazovala rychle, jak splatit hypotéku, jak tam dávat mimořádné splátky, jak vlastně zároveň s tím investovat, jaká je bonita a tak dále. Ale musím říct, že na rovinu ta revoluce se nekonala, protože s něčím podobným už přišla například společnost Partners před nějakými 2 lety, akorát to prostě nějak externě neukazuje. A samozřejmě myslím si, že pokud realitní společnost chce dobývat svět financí, tak nemusí být vždycky dopředu, naopak může mít trochu zpoždění v nějakých věcech. Ale musím říct, že to opravdu bylo pěkně zpracované, velkolepě, a jejich nový obchodní a produktový ředitel je hodně ambiciózní člověk a myslím si, že je to člověk na svém místě. Druhá akce, kterou jsem navštívil, byla v úterý, bylo to v krajské kolo firmy a živnostníka roku, kde jsem byl velice pěkně překvapen, jací vlastně lidé v Brně a v brněnském regionu jsou a podnikají, i když jsem o nich doteď nevěděl. Možná je to tím, že se pohybuju v úzkém profilu oboru, o které se zajímáme, jsou to finance, osobnostní rozvoj, nebo koníček jsou auta a tak dále. Tak tady těch oborů, které jsem tam ukázal, nebo firem, tak musím si říct, že úplně mě šokovala společnost Frentec Aerospace, jestli to vyslovuju dobře, která vyrábí dokonce součástky do vesmíru a jejich součástky putovaly i na Mars z naší brněnské metropole, což teda jsem říkal klobouk dolů, že tihle to musí vyhrát, to krajské kolo taky, že vyhráli, protože si myslím, že tohle je prostě nadnárodní věc a všichni z toho byli nadšení. Třetí akce, kterou jsem tenhle týden absolvoval, byl Smart Network. Je to networková akce, která se pořádala večer formou večeře, což pro mě bylo velice příjemné, protože já nemám rád brzké stávání a už dlouhodobě mě Smart Network zajímal, protože jsem o něj věděl už 2-3 roky zpátky, ale pořád se mě nechtělo nějaké další snídaně a nelíbilo se mně, že tam obor nemá exkluzivitu, jak třeba B4B. Ale byl jsem popravdě také byl překvapen, protože ta atmosféra byla velice příjemná, zábavná a bylo tam hodně různých lidí z různých oborů, dokonce i z různých měst. A jedinou nevýhodou, že ta atmosféra byla natolik uvolněná, že se to protáhlo na nějaké 3 hodiny a už jsem potom pospíchal domů, že ráno jsem musel stávat na další akci. Ale měl jsem z toho takový dobrý dojem a samozřejmě s lidmi ze Smart Networku se ještě následně potkám.
Čtvrtá akce byla, bylo školení ohledně GDPR. Na tohle školení jsem byl hodně zvědavý, protože v dnešní době je strašně moc stránek, které na to upozorňují, lákají návštěvníky, aby se zaregistrovali nebo zaplatili si nějaký poplatek za nějakou aplikaci. Ale tohle školení, které pořádala společnost Oldřich Janda konzultanci a společně s advokátní kanceláří Jany Krouman, tak nejenže bylo konkrétní, ale člověk se tam dozvěděl spoustu zajímavých informací, jak a přesně co funguje a co po vás v rámci GDPR budou požadovat a co ne a jaké jsou postihy a následně jak tyto situace řešit nebo hlavně jim předcházet, což musím pochválit celkové zpracování toho školení, že byli ochotní říct opravdu hodně informací. A poslední akce, na kterou jsem byl, tak byla tradiční Business for Breakfast pátek, kde už jsem teda popravdě myslel, že nestanu, protože byla v 7 ráno a já už za ten celý týden jsem toho měl opravdu hodně. Dorazil jsem tam něco později, ale Business for Breakfast je tradiční akce, kde jsem členem, potkáváme se jednou za 14 dní a je to podle mě zatím takový nejefektivnější networking, protože si tam dáváte referenční ústřižky, to znamená, že dostanete kontakt na dané lidi, o které požádáte, domluvíte si tam ty dané schůzky. A kdybyste náhodou si nestihli domluvit ty schůzky na snídaní, což se většinou podaří pod ní, tak máte ty dané ústřižky na konkrétní lidi s konkrétními doporučeními, kde už to jednoduše vyřešíte telefonátem nebo e-mailem. Takže když to můžu za ten celý týden zhodnotit, kde jsem celkově potkal nebo se dal do řeči, či získal kontakt na nějakých 40 lidí, což je opravdu hodně mě přijde za ten daný týden, tak to vnímám velice pozitivně. Bylo to samozřejmě hodně energeticky náročné i časově, takže do toho extrému už po druhé nepůjdu. Paradox je, že jsem vůbec neplánoval, že každý den půjdu na nějakou akci, prostě se to takhle nějak pěkně sešlo. Aspoň jsem takhle mohl nasát tu atmosféru, inspiraci a porovnat ty jednotlivé akce, což je fajn. Určitě doporučuji se takhle jednou za čas nějaké zúčastnit, nemusí to být takhle naplácáno natvrdo do jednoho týdnu. Takže budu rád, když se s vámi potkám třeba na nějaké takové biznisové nebo vzdělávací akci. Určitě je to fajn využít jak pro sebe, tak pro svůj biznis. Tak jo, mějte se fajn a budu se těšit u dalšího videa. No a Terezo. Sorry,